OK, dámy a pánové, já vás vítám u nového videa a tentokrát je tady máme první díl ze série Scary Reddit. Tentokrát je tady budete s frajerem, teda tentokrát je vždycky tady budete samozřejmě s frajerem, to je moje základní pravidlo. A my se dneska podíváme na pár scary momentů právě na tomhle Redditu. Takže se pohodlně usaďte, vemte si něco k pití, vemte si něco k jídlu a začínáme. No, how about this freeze-free cockroach? Jo, to opravdu chceš. Já bych si radši řekl, že je to fazolka, jo, určitě bych si řekl, že to je fazolka, ale tohle určitě fazolka, jako není tady ty nožky, jako... Ne. Určitě ne. Fuj. Tohle určitě ne. OK. Tohle mi upřímně vůbec nepřijde jako děsivý. Ale OK. One has somehow gotten in our bathroom, which is physically impossible. How are you? Don't open that door! I gotta stay! Jako je to z TikToku, to už samotné je děsivé, jako to upřímně. OK. Já nevím, jestli byste to viděli, mě se to tu seklo. Jo, takže vůbec nevím, o co tam šlo. Jo, asi je to nehratelné video, nebo já pak nevím. Další videjko. Nějaký pejsek, hezky. Vypadá to na Yorkshire. No dobře, pokud by mi tohle nakreslilo moje dítě, tak bych si asi řekl, že něco určitě není v pořádku a zdáli není chyba i ve mně. Nebo že bych reklamoval spermat, jako chápeš, tohle jako kdyby ti přineslo, tak OK, no. Nevím, jak bych se tvářil upřímně. Schválně, napište mi do komentářů, jak byste se tvářil, nebo jaká by byla vaše první reakce, kdyby vám tohle pětileté dítě doneslo prostě, že tati, namaloval jsem ti ten obrázek. Jako upřímně, asi bych zvažoval návštěvu psychiatra. Aha. Pěkně, jo. Toto, no, přesně jak je tady napsané, to úplně vystihuje, že je to divný. Je to znepokojující, než spíše jakože nějak strašidelné, spíše to jako znepokojující, bych řekl. Ale uvidíme. Uvidíme. Já bych to spíš řekl, že to je fantastie, jako fantastie, jasně, fantazie. Jako fantazie v tom nějaká bude, to dítě, které to kreslilo, nebo případně ten typek, jako má dobrou fantazii. Jako jo, sice bych asi hádal, kde na to přišlo, ale jako OK, no. Zase nějaké strašidelné videjko. Vypadá to, že to je před domem. Jaká kamerka skrytá asi ve dveřích, nebo tak něco? Jo, něco proletělo! A jo! Jak to tam proletělo, ne? Stíhaš kuzi. Spíš vypadalo, že padá hvězda, jako upřímně. Toto... To jsou jakože... Ty obrázky, pokud se jedná po, jako... O Halloween samotný, tak tyhle obrázky jako výzdoba jsou super, ale kdyby mi tohle opět přineslo dítě domů a dívej, co jsem nakreslil, tak jako... Ne. Ne. A co to je, jakože Vlad? Tak jestli je 22, nebo... V, U, jestli je to U. Nebo je to U. Dobré jméno, podle mě toho typu, ne? Spíš. Jo, je to. Jo, pardon, tady nahoře to mám. Sorry. Takže to je jméno toho typka, co to kreslil, jeho podpis je kdyby autogram. Autogram.
Ale jako umění pěkné. Pěkný obrázek jako takhle, ale příjemný to úplně není. Jo? No jo. No jo, ach ty sestřičky, ty mají něco do sebe. Jestli jste viděli schválně ten horor Nun, nebo Nan, jak by někdo řekl správně, jo, taková ta, je to od Conjuring, v Zajetí demonů, velice super horor, dívali jsme se na tom s kámošem na 4 telce a musím říct, že jako pěkně povedený horor, jako byly tam scény, kdy se přiznám, že jsem se fakt bál, jako jo, to neříkám. Ale tak, prosím vás, víme, že to neexistuje, ale tohle vypadá fakt hustě, jako, co si budem. Potkat to na ulici, tak asi zdrám hodně daleko. Jo, ruský experiment, ale to už mi nepřidá nic strašidelné. Jako v reálu, asi kdybych to viděl, tak se s tím asi ruku nepodám, že jo? Ještě by mě to nakazilo koronavirem, to víš, jo? Ale jako takhle asi ne, no. V reálu určitě ne, ale už je to staré, tohle by tady ani by nemělo. Co tohle? Schema NVR, what can go wrong? Yes. Jo. You'll be right back. Tak tohle je hnus. Fuj. Tak se, to mi tenkrát připomnělo, že jsem měl takovou tu haluzi, když jsem ležel v posteli a jednou se mi zdálo, že tu postavu fakt vidím. Ale naštěstí to byl jenom takový ten přelud. Jo, to je takové to, jak vys... To, já nevím, jestli si to ten mozek nějak v těch očích jako vytváří ten obraz, ale jsou to takové ty momenty, kdy jak kdyby něco zahlídnete a když se rychle podíváte, tak už to tam není. Určitě už jste to párkrát zažili, už i třeba venku na ulici, třeba jste zahledli, že vidíte třeba svého kamaráda, ale ve skutečnosti pak vám bliklo, že nikoho jste neviděli. Jo, tak něco podobného už jsem měl a je to fakt hnus. Tady je vidět, že to je spíš kreslené, jo, ale i tak jako hnus. Teď si vím to, že tady projde vaše mamka, víš co, a jakože tak jo, dobrou noc a za dveřmi tady tohle. Nevím, nevím, jako fakt znepokojující, velice. Tak tohle, jako... OK, má to něco do sebe, jo? Je tady opět narážka na pátek 13. To jde poznat už. Jo, ale... Jako jeho typek si vyhrál i s polívkou, no? Tady ještě přidal to emoji. Jo, jako dobrý, jo? Polívka tě chce zabít, no? Tak... Žeš v 21. století, jo? Koronavirus už jako se šíří, ale podle mě tě dřív zabije tahle polívka, jako jo? Upřímně. Takhle. Já se klaunu nebojím, takže tohle mi vůbec strašidelné nepřijde. Jo? Jakože vůbec. Tady ten skrytý McDonald, vůbec nevím, o co jde, chápeš? Jo, jako... Nebojím se to. Já z klamu strach nemám, takže určitě ne. To jsou sovy? Já si k vám přidám, jo? To je hustý. To bez tak bude mít nějaké rozpletení, ne? Bez tak, ano. Bez tak. Jestli tak se stane něco, co nebudu čekat. Že ne? Jo, sleduju tě, sleduju. A co uděláš teď? Nic, to... Jasně je smrtka s lucernou, klasika. To jako to už tady bylo několikrát. Ale pěkný obrazek, neříkám, že ne. Jako takový jednoduchý, jo, že prostě červená, jo, symbol krve, ta bílá, pozadí ta černá smrt prostě. Vypadá to pěkně, jako the dead, prostě smrt. Jo. Chatplay, teďka měl být nový horor právě tady na tohle, nějaká novinka. A tohle hádám, že je z toho, jestli se nepletu, a jako docela hnusný obrázek. Jako určitě jako obrázek do pokoje bych si to nedal, to vím určitě, jo, ale... Nevím, no, vypadá to tak divně, fuj, ne, jako takové znepokojící, když vidíte ještě, že se to tak na vás dívá, ne. Halo, tady je impulzový, ale srdce, jakože. Víte, jak to v těch nemocnicích nabíhá, tak víte, ne. Jestli jste byli aspoň jednou v nemocnici. Jasně, tělo. Bez sex faraonovy hrobky někde v Itálii. Ten face je hustý. Jako... Umím taky takový face, dívej. Připadám ti děsivě? Hodně, že? Zvlášť s tou maskou. Ale tohle... Jakože 1930 rok. No, to, jako ty oči... Je to znepokojující, je to fakt znepokojující. Co si budeme? Fuj. Přesně o tomhle jsem mluvil, že podobný obrázek bych si do pokoje v životě nedal. A teď ještě tady tohleto. No jo. Asi bych tou chodbou neprošel. Jakože ty dveře bych nějak zabarikádoval. Tady bych to celé zabarikádoval. A čau. Měl by mi. No. Zajímavé. Ty špičaté ruce prostě, chápeš to. Vypadá to dobře. Jako jo. Vypadá to velice solidně.
Takže lidi, tohle by bylo asi ze Scary Redditu všechno. Pokud by se vám tohle video líbilo, určitě zanechte like, případně nějaký odběr, komentík, ten určitě potěší. A pokud byste chtěli další díl, tak nasaďte 10 lajků, máme těch 27 odběratelů, za které vám samozřejmě moc děkuji, jste skvělí lidi. No a pokud by tady na tomhle videu bylo 10 lajků, tak se určitě těšte na druhý díl. Vy, co máte tenhle týden prázdniny, tak vám samozřejmě přeju příjemné prázdniny, nikde se mi nepozabíte, nejezděte do zahraničí hlavně. No a já si myslím, že by to už mohlo být pro tohle videjko všechno. Samozřejmě přeji všem hlavně to zdraví. Teďka v téhle době hlavně zdraví. Ať jste zdraví, ať můžete se vzdělávat, ať máte dobrou práci. A tak dál. Jo. Takže já se na vás budu těšit opět v dalším videu. Takže se zatím mějte. A čus.